Cením Hardtricka za to, jaký má piko. Je to fakt úplný tomatroš a jakoby, ale asi mu to nezaplatil kauci. A jakoby cením no, takovýhle fréry, co dávají děti na svůj bývalý. To kdybych měl dělat, tak ty vole, nic jiného nedělám. Se nesí kdy album. Ne, máš zabiju Rika. Čau. A co ty střelče jeden? Co? No mluv zabíjačku, já tě poslouchám. Jsem jedno velký ucho teď. Ne takhle, normálně skromně ty vole, z toho nejsou zbytečný problémy další. Dobrý, omlouvám se, byl jsem si sundanej, měl jsem na tvé nervy. Jo, a ty si myslíš, že tě tohle omluví, že si dáš nějakou skurvenou sračku, asi pičo v nějakém svém světě skurveným? Ty si myslíš, že si dáš nějakou sračku a že si v nějakém světě svým vymyšleným a tam si jako mafián, tam si hrdina nějaký pičo, když si dáš nějakou sračku, pičo? A na co si hraješ ty mrtko skurvená, vymrdaná? Buď rád, pičo, buď rád, že to je tak, že mi stačí to, co říkáš teďka, že stačí skurvená omluva. Buď rád, vole, a poděkuj tady, pičo, tomu, kdo je vedle tebe, pičo. Jo. A